Jo, vážím přátelé, 80 minut 44 vteřin na cestě do Vladivostoku. Já jsem teda minule projel to letiště, trošku jsem se projel, ještě jsem udělal ten fígl, že jsem se vlastně vrátil. Jako stálo mě to docela dost psychických i fyzických sil, hlavně ty jedny čety, která se vracela z toho loviště tady. Ta to prohnala v podstatě až sem, takže přes půlku Sibiře šli po svých klucích. Nicméně dopadlo to dobře, jsme všichni kompletní, v podstatě mám jenom dva zranění, tři vážně nemocní, což z celkového počtu 37 si myslím, že není tak hrozný. No a my jsme tady dneska na cestě, co já vím, před posledním dílkem naší skládačky, nebo vím já vůbec, co se tady teď bude dít. Podstatně je to, že já teď mám čas, takže můžu pozastavit vlak, můžu opravit ty věci, které se mi poškodily, protože jsem přece jenom ostře projížděl jsem teď ty věcičky. Nemůžeš, protože vlak, ale já ho zastavil, halce přece dal. Aha, má tam takhle uložený, fikaně. Dobrá, tak já to takhle teda dám na tu opravu, protože to bylo přece trošku důležitýho. Určitě rozpustíme čety, i ty naše vítězní, i ty naše proherní, tam je to všechno jasné, ale ta jedna, ta je tak vyfruslá, že... Tady jsem to teda prošel, těžební lesem nebyl, jak říkám, no. Přijde mi zbytečný už celkem některé věci teď řešit ke konci. Já si spíš myslím, že důležitý je nějak se zaměřit třeba na tu odolnost konkrétně a tak, abych třeba ty tady, protože jeden vagon, třeba konkrétně tenhle ten, tak ten dostal taky dobrou, takže ten taky opravíme, ať to trošku lícuje, je to třeba, jinak ty odolnosti mají celkem slušnou, no jsme dobitý trošku, jsme, není to taková hrůza, ale jsme. Tak, nicméně to je teda opraven, určitě teda mezi tím můžeme vyslat nějakou chatu minimálně do týmy Naxi. Sice já jako maximálně to palivo bych tam tak jako si dokázal představit, ale nepředpokládám, že tam najdeme něco prospěšného. No a ten těžební les, než to opravíme, bychom taky mohli narubat. Dáme tam jenom ty nejlíp psychicky zdatný, protože každý má nějakou svoji funkci, logicky, ale nicméně tohle nám postačí. Tak, četa jedna nasadíme a četa dva. Nasadíme. Tam je něco mi trošku jako to palivo, jo, tam si myslím, že by mohl být trošku problém. Minus 3 stupně taky není úplně dvakrát příjemný, ale... Ale co ono. Před jednou jsem dostal vlastně bombardování, tady jsem dostal děhu od letadla nebo od čeho, jak jsem tady zevil zbytečně dlouho, ale přišlo mi to takticky jako dobrý, protože jsem si fakt vylečil vlastně po té bitvě nejnákladnější, kde jsme byli celkem docela zdecimovaný, si doufám říct, jsem to tam zase vzal na Blitzkrieg, celkem ostře. Nic, to skecání. Tak, obchodník má co? Látky, hele, má nějaký lékárničky a stimulanty. To jsou věci, které jsou pro mě teď fakt důležitý. Takže si to klidně vemu. Co mu za to nabídne? No, už taky já jako mám ty zásoby docela, jako 323 mi to přečte, že když to někdo žere to palivo, tyjo. Ale on to podle mě, jak stojíš na tom místě, no. Si jako myslím já, no. Tady to přece normální, bych tolik paliva, když to přece, to ani neudáš, ty budou tady takhle 300. Ještě dostanu 1500, a kupec nemá dost peněz? Jak nemám dost peněz? Tak teď už má. No tak mi mohl dát ještě tady stimulanty a ještě léky, tak. Já to ještě takhle a ještě mi kupec dá dost peněz, ha. Ty stimulanty a léky jako jsou fakt dobrý, no. Teď ke konci. Dobrá, no tak tady bychom se asi tady měli hnout, ono asi jak máme zaplítit topení, což máme logicky, tak ono to prostě žere. Zvýšíš nic teplotu a spotřebává palivo, no úplně děsně, jako děsně. A ještě když takhle stojíš, ty bude, já měl 1000 paliva. Já nezvládnu se vůbec dojet, ty bude za 170 paliva. To bych se... Já pomalu na to ani na ten rychlej tam ani nedojdu, ty brdě už skoro. Ale přitom paliva jsem přece měl tolko. Co se s tím pro boha živýho stalo, to mě fakt zajímalo. Jo, to furt to mizí. Jo, tady jsem se, počkej, tady se vlastně vracíme a tady jsem řekl, že budeme těžit. Těžit ve velkým. Tak vraťte se k vlaku, no já ho rozjedu, no, protože zase, jako co mám dělat, že? Boj se, jak to žere, ty bude ten chr takhle. Počkej, já to já nemám stát. To já nemám něco, co mi jako... Nezlepšuje spotřebu paliva. Podpora, tady to. Sníží šanci na poruchu, to ne. Zvýšuje maximální rychlost obou rychlostních režimů. Sníží šanci na utrpěné poškození ze spalování paliva.
Na pracovní nehoda, očkej, zastav to, zastav to. Zastav to. Sníž šanci maximální odolnost vagónu o 200. No nevidím tady, že bych tady... Tak to prostě žere palivo. Boha, hele palivo. Šup. Potvrdit. Jako vážně jsem... Jsem koupil palivo a mám pocit, že jsem ho prodal, tyjo. Ale tady se stejně nějak zostřila ta šance. Podívej, tyjo. Říkám, že to bude na knop všechno, tohle to. Jsem ještě nějaký palivo prodával, ha, já blázen. On by možná nebylo špatný vyprout topení, co? Nepomůže nám to aspoň chvíli? Třeba v těch vlakách, jako je tenhle? Přece to ne. Venkovní počítač si mít izolace 2, vytápění vypnuto, takže teď bych měl být... No mrznou bychom neměli, ne? Šup. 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 Musíme jako nějak ušetřit, no prostě zkrátka. Ale tak myslím, že ty bychom měli být dobrý, ne? Takže jo. Spotřeba měla by úplně jinačí teď. No, 120. 170, no to už je o ničem jiném. 200, takže ještě nějaká rezervička by tam byla, už nesmíme zapínat topení, tyjo. Brutální cesta domů, tyjo. Vydržte, no, vydržte, já ani nebudu dávat rychlejší ten, těžební lez, ale to jde mimo mě. Pojedeme tady do Dlantun, tam bych možná zastavil, za chvíli bude noc. Řekněme, úplně dobrý, 252 paliva, to je hrozný. Ale krájíme ty kilometry, ty brdě, hele, tady je Anda. Tady se asi zastavíme v Andě. Pojď, palivo. Zajímá nás hlavně palivo, nic jako jinýho. A je. Váš vlak zabrzdí na nádraží, jakási mladá žena zabalená do kožešinového kabátu pozdraví prvního tvého vojáka, který vystoupí, podává mu dopis a rychle odchází z nádraží. V jejich krocích není žádný strach, jen pragmatické odhodlání. To jí máme taky už. Tvůj poradce celou situaci pozoruje, plísní vojáka, že nebyl opatrnější, vezme si od něj dopis a zkoumá jeho obsah. Kapitán Langer. Zpráva od Preglera, což byl ten vpřed, no ten architekt té naší republiky, je adresovaná vám. Zajímavé. Přečtěte si to sám, takže já. Když ti Langer dopis podává, mluví apaticky. Bere si dopis a okamžitě poznáváš Preglerův rukopis. Omluva za to, že vás v Karimsku je nestihl, je zdlouhavá a tak přeskočíš na závěrečný odstavec. Můj odez byl nevyhnutelný. Diplomat, stejně jako voják, musí tam, kam ho pošlou, jestli chápete. Jeden z mých lidí si vás najde a domluví naše setkání na jiný termín. Mám kontakty po celé trase a váš obrněný vlak se dá těžko přehlédnout. Prosím, počkejte na zprávu ode mě na další stanici, kvůli naší republice se musíme pokusit naši dohodu dodržet. Nevím, co bych vám poradil, majore, jestli je to cestou, pak možná bude lepší vyhodnotit situaci, až dorazíme, ale samozřejmě nemůžeme čekat věčně. Zázrak nebo nic, dostaň se do Chabrinu a setkej se s Periglerem. Děkuji, kapitáne. A kde to je, ten Charablim? To je za tou Andou bez tak. No to je až tady, ty koky. To je až za Andama. Tak, máme nějaké palivo? Máme palivo. 151, já děkuji. Budeme tu stát a budeme rybařit. Má to smysl pro nás? Podle mě to pro nás absolutně smysl nemá. Takže vyrážím do stanice a zase praskáme. Směr. Směr dál cesty. A líbí se mi, že jako nejsem už moc tak na tom jako špatně. Ta teplota se mi zdá trošku... Dosta blokáda. No teď jsem docela jel, no tak můžeme asi zastavit, ale... Zastavit vlak. Zastavit vlak. To znamená, vybereme chatu, počkej, nejdřív vyřešíme blokádu. Vyberme nějakou schopnou chatu. Což jsou v podstatě všechny. Dáme tady do těžebního lesa. Ať z toho teda ještě něco aspoň vytřískáme. Jo, taky to palivo stojí, on se dříví do táboráku. Jste asi 228. Hrozný. To bych ani tak, já nevím, jsem ani na to dřevo, ty brďo.
Jako tři paliva je dost, na to, co mi přinesou pár dřeva. To se mi zkrátka ani prostě nevyplatí. Ale mohl bych je poslat zatím do toho bekonu. Tam bych mohl udělat úplně novou četu, která by měla vlastnosti lupiča. Lovce nechci, chci lupiča, jsem říkal. Lupiča. A vlastnosti tady. Tak, tak. Tak ty bych tam jako vyslat mohl, to je pravda. Ty tam vyšlu teda. A musím ti opravdu být jakoby rozvážný s tímhle s tím. No. 225 paliva zkrátka není. Řešíme tu blokádu, ano. No abych ho vyslal do toho těžebního lesa, ale dělat to nebudu, to prostě nemá smysl. Dezera taky není, ale mám dost. Pojedeme tady, Anda. A minus 3, takže už budou asi problémky už to začíná, no ty, já musím zapnout topení. To je hrůza, ale tohle to. Ta hra je fakt ostrá. Ta hra je teď ostrá ke konci, jako takhle by to bylo celou dobu, co jo? Já jsem to neobýval prorazit, no to mě jako stresuje fakt to palivo, to mě upřímně to stresuje. Když se kouknu teď, kolik potřebuju na cestu, no tak teď už jsem kousek, teď už to je jenom za 140. Bych tam byl i na ten rychlej pohon, ale... V podstatě už... Už se tam dovlečem, no ale stejně, ty. No nic, musíme zapnout topení, nedá se svítit. Bum. Spotřeboval se úplně vylítne, ty brďo. Brutálně. Tak, šup, tady to peň máme a šup. No jo, no, co má člověk dělat? Topíme, no. 207, ty brdě. Mrtvý rudý je dobrý rudý. Pořád 207, to jde. Zkoumávejte. Pořád 207, nekecej. Protože topíme, jak diví. Tak, co tady, někdo se zranil, předpokládám, je mi to jasný, ale jako odměna je 79 dřeva a tady hrozí. Tak, tady ty by ještě mohli vybrat tu vesnici nahoře. To palivo. Nutně. Kovlátky, no nemám skoro jako nic, no ale... Zbraně a munici, to je důležitý. No ještě, že jsem s tím nejel s tím krkavcem hladovým, ty bro, celou Sibiř. Našli jsme sklep s uhlím. Jaj. Takže jsem zase na 200. To je žrádlo. Kolik máte energie ještě, borcí? Četa 3. Ukažte se mi. Jako dost, no. Bych je poslal nejradši ještě 7 let, jo. Vybrat četu. To je dobrá. Přesměrovat, ona už je oblečená, 213 furt mám a nechám totiž vlak jet. Oni to zvládnou a my zastavíme vlak až někde tady. Budeme skoro mít pořád 200, čili jistotu, za mě jistotu, že tam dojedeme, minimálně sem do toho Charbinu. Ale to furt není Vladivostok. Tak, herr komandant, co tady máme? Jsem měl to topení vypínat, furt mi to leží v hlavě. Ale teď už je to jedno, kapitán, jasná rozhodnutí, musíme čelit následkům, které nás teď potkají. Lankr, tvoje zprávy řadí podle důležitosti. Nevíš jistě, jestli tento úkol nevykonává příliš horlivým agresivním způsobem, než je u něj obvykle. Jedna zpráva je vždy označena jako naléhavá, což obvykle znamená hrozící smrtelné nebezpečí, ani teď to není žádná výjimka. Jaj. Zpráva vysvětluje, že tato vesnice slouží rudým jako jedno z hlavních středisek operací. Popisuje, jak dokonce koordinují své úsilí v této oblasti pomocí rádiové stanice. Důležité je, že tato zpráva prozrazuje, že rudí mají na kole namířená dvě polní díla. Pokud je nezničíte, mohla by vlak vážně poškodit. Poslední zárek ti připomíná, že díky rádiové stanici mohou rudí v případě potřeby rychle povolat posily. No, dělostřelec toho by tu vlak zastavili. Projeď kolem nich, nebo je zlikviduj. Kde? No, to je tady to. No, tam dá, no, tam já to s tím počítám, no, samozřejmě, logicky. Projedeme, no já nevím, no jako popravený vlak mám v podstatě. Mohl bych, ale spíš bych byl radši, kdyby už bylo ráno, já už bych mohl konečně
vypnout topení. To by se mi páčilo víc. Nic, projďte to rychle trošku, zastavit vlak. 169, to je hrozný. To je hrozný. 166. Doufám, že tady najdete aspoň palivo teda, když už nic. Ale pochybuju o tom těžce. No do té Andy bych mohl vyslat teda chatu, že jo, ať to polundilo zničí, protože co tady budeme vymýšlet jako za pseudo nesmysly. Tady tu chatu rozpustím. A vytvořím si nějakou novou OP. Tak tady ještě palivo by se mi jako líbilo. Staré hadry záclony, no děkuji. Jste hodní. Nic, rozjedem se do toho. Já už teda chatu mám připravám se, že ji vyšlu, ale tak tady ty už teda hlu dojdou. Já pak dám počkat. 160 jsem měl před chvílí. Tak já nevím, kde se to zase vždycky, za co mi to strhávají. Ale to je psycho úplně. Tak, zahájďme si no, jednoznačně. Majore, před námi je středisko operací rudých. Buď zastavíme teď, nebo tudy musíme rychle projet. Pokud se rozhodnete oblast vyčistit, očekávejte lítý odpor. V táboře může být spousta zásob. Děkuji, děkuji. Místně jako vždy prosí o pomoc, no, tak dále a tak dále. Zastavit a vyslat chatu, která už je vlastně připravena. Zastavena. Tak, mám to tady. Sice musím dát teda 10 tohodle a 10 tohodle. Což se asi zblázním už, ale... Ale hej. Až tam najdu 200 paliva aspoň. Rudí mají dělostřelectvo zaměřené na železnici a použijí ho, jakmile nás spatří. Takže se držte mimo dohled. Když je tu tolko, určitě si veria. Stavím se, že terorizují aj místných. Pomůžeme civilistům, když to půjde. Jsme daleko od domova a možná budeme sami potřebovat pomoc. Ano, pane. Najdi dělala zničen, dobrá. Tak jako, evidentně mě mapa žene tudy, nebo mapa, že já musím asi tudy. Maximálně bych mohl rozdělit skupinu dvě. Ano. Oddělit. Už jdu. Podívat se takhle, abych měl nějakou představu. To je místní. Kov. Ber všecko. Pane, povídejte. Určitě ne. Máte robotať. Co se děje? Robotať. Tak dobrá, dobrá, dobrá. Palivo bys tu neměl, pane? Už jdu. Asi ne. Já budu muset tady takhle podél toho stromčeku. Ano. Jednoznačně. Už. Poslouchám. Tohle není rekvírování. Tohle je krádež. Bůh vás potrestá. Ticho, nebo ti vrazím ještě jednu. Hele, ty se mi nelíbíš. Mali bysme něco urobiť. Útočím. No tak. Rozkaz. Zaměřuju. No tak, co se tady děje? Ano. Já preveruju. Už je k boju. Jdu do útoku. Další zpráce otrocká. Aha. Rozumím. Počkej. Zase trošku. Tak, znova lépe. Tady teda nic není na tom kraji. Doufám teda, myslím. Vidím nepřítele. Tohle není rekvírování. Tohle je krádež. Bůh vás potrestá. Ticho, nebo ti vrazím ještě jednu, dětku. Mali bysme něco urobiť. Ano, ano pane, provedu. Vidím nepřítele. Jsem tu. Jdu do útoku. No, když jsem lempl, dobře mi tak, ale to zvládnem, ten děda za to stál. Budeš v pořádku. Budeš muset být v pořádku. Připravenější už nebudu. Poslouchá, ano pane. Ano, vlastně. Jsme českoslovenští legionáři, můžeme vám pomoct. Co se stalo? Když nám rudí obsadili věznici a začali rekvírovat, zbalil jsem si zásoby a chtěl jsem utéct. Zrovna jsem byl na odchodu, když mě ti lumpové přepadli a všechno mi vzali. Prosím vás, najděte mi ty věci. Tak budeme hledat ještě věci. Nějakýho pána, tyjo. Nalezené zásoby, najdi děla a zničí. Snad si to dovolím, jdu mu ten kov.
Rozkazy? Tady se nepletu, tak... Prověřím pozici, vidím nepřítele. Zaměřuju. Kto zdeš? Kto zdeš? Žádné další nevidím. Tak. To se mi páčilo. A jdeme teda postupně, no tady trošku, no tam ten děda, ale teď už to bude jen lepší, tady je to nějaká ulička, tady ani nemůžu vpravo vlevo. A jak to tady funguje, že teda? Podívám se, co tam je. Nepřítel. Připravenější už nebudu. Moudrá volba. Кажется, я что-то видел. Уступ! Уступ! Послухам, пане! Сов, друзі, стагнете се! Комісар поболава тяжкі зброні! Поле, поле. Видим непрітела. Ано, пане, проведу. Уступ! Уступ! To mají všude ty děla, ty koky. Vidím nepřítele. Tady bych mohl využít kuchyň. No, tam, tak tady nahoře by to asi mělo jít. Počkej, já tady zkusím hodit fokus. A už se vrací. Už neustupoval útočí. Se podívej, co tam je. Poslouchám, moudrá volba. Počúvám. Má to nebudu roztahovat. Ano. Vaše rozkazy, pane. Úplně v pohodě. Ako rozkážete, pane. Co ten fokus? Hodil jsi mi ho tam, nebo čumíš? Podívám se, nepřítel. Tady někde ta artinka, no počkej, to asi nechutnám. Vaše rozkazy, pane? Já půjdu takhle. Je málo asi evidentně. Podívám se. Co tam je? Do krytu. Hledám kryt. Já důmal. Jož to nebuď uslyšal. No tak... Aha, jako to bucha. Nádherně. Ano, samozřejmě. Myslíš, že jsem tu první? Ne, to asi ne, pane. Ver. Nečumte, nemáme na to celý den. Ano, seberu všechno, co najdu. Povídejte, seberu všechno, co najdu. To jste šikovný. Připravena. Tak, takže tady vypadá, že tady je to druhý kulometní hnízdo a pak tady jsou zásobičky. Vidím nepřítele. Nepřítel! Kakova čorta! Jsem na cestě. Máme nevyřízené účty. Proč jsi z práce otrocká? Granát. Na, chytej! Ano? Ty mi tady pojď stabilizovat. Z toho se dostaneš. To doufám. Oblast je čistá. Připraven. Už jdu. Děkuji. Nepřítel. To je blitzkrieg hotový tohle. Rozkazy. Granát. Kto zde? Co je to? Pokaží. Nepřítel. Útočím. A tak jako dobrý, je to frontální útok.
Jako dobrý bych řekl zase na jednu stranu, sice teda nás stojí sila životu, ale jako co to tady řeším? Ano. Otázka je. Seberu všechno, co najdu. Otázka je, jak by to bude. Našla jsem stačit. Klíč. Našla si klíč. Čas se přesunout. Zaujímám pozici. Škoda, že nemám ty léky, no, čupiče. Ale jinak jsem na tom relativně dobře. Hledám kryt. Tam někde mohly být ty zásoby. Měly být ty zásoby. To hodím fokus. Podívám se. Nepřítel! Ale počkej, ten tank. Jestli nás to letadlo spatří, je po nás. Je. Rychle se schovejte! Je. Ano. Už jdu! Pane? Ano, pane. Nemůže nás vidět. Uf, to bylo ofous. Připraven. Rozumím. No, když trefím tohle, trefím ten tank, ne? Nechci ho poškodit. Jdu na pozici. Počkej. Rozkazy, pane? Buďte tady, pokud možno. Ano. Poslouchám, pane. Připraven? Ano, pane. Vidím nepřítele. Aj. Rozumím. Rozděs. Dle rozkazu. Samozřejmě. Bylo bych se ho třeba zmocnit. Zaujímám pozici. Už tu. Růžuje k boju. Připraven? Proč je z práce tohle? Co se děje? Bych tam aspoň rozložil kulomet, ty brdo, ne? Ano. Rozkladám. Ano, zaměřuju. Ale oni jsou v tom silent modu. Ano, pane, provedu. Střílí po mě. Rozkazy? Střílí po mě. Rozkazy? Útočím. Vaše rozkazy, pane? Poslouchám. Postarám se o to, pane. No. Oblast je čistá. Připrav dle rozkazu. Snad to bude stát za to. Pěs a hrůza. Seberu všechno, co ale klíč mám, takže ty zásoby pobereme. Ho, 49. No já bych vzal aspoň ty, co jsou teda na tom špatně, ano. Což jsou ty tři. Ale to je jedno, máme palivo. Vaše rozkaz, jak poroučíte, ty rozlož guliamet. Považujte to za hotové, pane. Ty pojď sem, doufám, že... Jaj. Počkej. Hledám kryt, když myslíte. Zásoby, hele. Co se děje? Rozumím. Zásoby vemu. Vaše rozkazy, pane? To nejde. Čas se přesunout. Nechám ano, tady ty dva. Jdem na pozici. Připraven. Ty dva nejvíc ranění. Připravena. Ano, pane. Rozkazy? Jdu tam. Pojďte sem tentokrát trošku, zkuste to potichu, prosím. Ano. Jdeš kam, jo. Ano. Ano. Tentokrát už to tady prosím. To půjde. Zkuste neskazit. Rozumím. Je ten druhý sniper. Vaše rozkazy, pane? Ano. Aha. Připraven? Hlavně tiše. Budu to takhle zabít. Nepřítel. Jdu do krytu.
Co tady zásoba všeho? A co tyhle dva ty jako... Podívám se. Tak v tom případě... Rozkazy! Hledám kryt. Ano, udělám to rychle. Rozkazy, jsem na cestě. Hlavně tiše. Já pravěru. Co se děje, další už nevím. Easy. Co se děje, rozumím. Vykrást, ukrást, palivo vzít, všechno. Všechno, co tu najdete, zásoby, tady to je co pro boj. Aha, to bych mohl obsadit, člověč. Rozkazy, rozumím. Vy uvěznili stařenku, nebo co? Ano. Další zásoby. Rozumím. Tu mám dvoje. Připravený. Ty to jen k tomu tanku. Postarám se o to. Ty si rozlož gulaměc. Postarám se o to, pane. Ty dojde pro tu třetí rozumím. Zásobu. Přihledám kryt. Tady už nic asi teda není. Ano. Když myslíte? Přesně tak. Dobře. Ten... Vrátíme ty zásoby tomu staříkovi. Ano. Ano, pane. Zkus obsadit tu věž, to musím asi tudy a tam by někdo mohl být, viď? Jsem na cestě. Jsem tu. Vypadá to, že to je v cajku. Vypadá to, že tady všude je to v cajku. Tak, takže tady to mám, tady potřeboval. To nejde. Jak nejde? Jo, on jde teprve ještě, aha. Vaše po... Ano, pane! Pojď dolů teda. Co se děje? Vy se taky stáhněte dolů. Rozumím. On to zatím tady obsadí. Ano. Pane, protože tady je to úplně čistý jak slovo boží. Ano, pane. Takže se těž stáhnem. Tak, vezmem ty nejvíc zraněný, čili tady. Jsem na cestě. Šup. A druhej tady. Rozkazy, pane. Šup. Tak, takže tank mám. Pořešen. Teď nám zbývá poslední dělostřelectvo. Práce nezásoby 0 ze 3. Je tak to musím asi jako za tím staříkem, nebo co? Aj. Rozumím. Lékárník. Zapomněli jste lékaře. Ano, pane. Já jsem nebyl? Vaše rozkazy, pane? Podívám se, co tam je. Nebyl. Joj. No, to je ta cesta k tomu totiž. Připravený, rozumím. Vaš podle rozkazu. Skryjem se. Počkej, já nechám tady jedno, nebo já to uložím teda asi teď už. Jsem na cestě. Pojď mu vrátit ty zásoby, ne? Připrave, skryjem se. Tam. Jestli nás to letadlo spatří, je po nás. Aj. Rychle se schovejte! Už jdu. Jasný, kolik to nás teď, no tady ten tank... Připravenější už nebudu. Už jdu. Ano. Už idem. Blíží se bombardování! Pohyb! Aha. Vidím nepřítele. To jsi odšpejtí. Pokaží se. Byl moc chytrý asi, no. Připravenější už nebudu.
Kdo je pod palbou? A co tady ty dva vyvázaj? Jako by se stalo. A? Já se radši budu jmenovat tady tomu teď. Poslouchám, pane! Ano, pane, provedu! Myslím... Připravit, samozřejmě! Tak já to vypáčím. Našla jsem klíč. Povídejte, ano. Nechci nějak vyzkoušet bombardovat? A tak tank to nic nestálo a nikdo o nic nepřišel, ne? Tady... Počuvám. Ty bys měl taky už nás dohnat tady. Ať jsme kompletní, ty bys to teda měl... Ano, postarám se o to. Doplnit ty zásoby. Jako by se stalo. Vy jste mi ty věci našli. My jsme hodní. Bůh vám žehnej. Není zač. Jsem na cestě. Pojď, teď se musíme spojit všichni. A vyrazit směrem k tomu poslednímu dělostřelectvu. Těžká zbraň, pozor! Těžká. Kde? Tam musím dostat hlavně ten tank. Jdu tam. Vaše rozkazy, pane? Tak, tak, tak. Poslouchám, pane. Dle rozkazu. Poslouchám, rozumím. Ano? No, že bych tady našel mračná palivo, teda se říct nedá. Připravit, jdu do krytu. Už jdu. Ano? Těžká zbraň, do krytu. 10, 20, poslouchám, ano, pane. Poslouchám. Podívám se. Těžká zbraň, do krytu. No, teď zkusíme to dále takhle mezí, no. Kto stěs? Vidí mě prijezdě. Dobrá práce, jistě. Ale musíme si pospíšit a odjet. Rudí zavolali posily. Půjdu po nás všetkým, čo mají. Možno sa budeme musieť naspäť prebojovať. Počúvam. Hej. Tuto to pôjde. To nejde. Jasná vec. Postarám sa o to. Áno? Idem do útoku. Rozkazy? Já jsem fakt lentl. Škoda toho. Vaše rozkazy. Z toho se dostaneš. Rozkazy. Pojď se, kolik tady je munice a všeho, že jo? Počkej, ještě zabít toho. Útočím. Vaše rozkazy, pane? Postarám se o to, pane. No, je to. Myslím, že to byl posil. Ano, pane. Já vím, ale ty posily, co bylo vydat s tím. Tak tank se může mezi tím stáhnout jaksi kam. Kam já můžu?
17. Ty koks. To tady jsou... Jaký raněný nebo co, člověče? Když to zautuli takhle zadem přes tu polní kuchyň. Tank posílám zadem. Seberu všechno, co najdu. A my tam dorazíme. Poslouchá, ano. Co se děje? Koksáne se tam ukládat. On, rozumím. Pane? Tak s tím tankem by to měla být hračka, ne? Nepřítel. A oni jdou tady odsaď. Ty kukso. Vidím nepřítele. Ty se toho nebojí, počkej, co je tohle? To jsou vlci. Poslouchám, pane. Tady to půjde. Mhm. No, nech si to. To jsem samozřejmě trefil s ní granátem teda. Co se děje? Nic. Jsem na cestě, ano. Pomůže místnímu. Vaše plány, postarám se o to, pane. No, dal nám kilčo. Hned tam budu. Ano. Zaujímám pozici. Zaprostřílíme Einzweidrei. Vaše rozkazy, pan moudrá volba. Nepřítel. Rozkazy? Tuto to půjde. Mhm, jdu do krytu. Vidím nepřítele. To je to bylo. Tak se zase trefte, ale prosím. Tak, no a nejmí. Poslouchám. Polní kuchy. Postarám se o to, pane. Pane? Pane? Rozkazy? Hľadám kryt. Připravený. Tak hládem to se prostřílet. Nebo respektive se neprostřílet. Připravenější u... Ano, pane. To jsou posily. Tady. A já potřebuji... Jakoby sem, no, zpátky. Poslouchám, pane. Už jdu. Pane, mám ještě dělostřelectvo. Aj, už, tak počkej. Kde se na to? Granát! Takhle. Vaše plány, pane? Dobrý nápad. Takhle. Vyrážím. Poslouchám. Hledám kryt. Ty nevím, kam jsi se rozebije. Hledám kryt. Jo, ten možná běží hodit ten granát. Kdo jsi? Pokaži jsi. Rozumím. Nevím, proč tady nerozložil ten kulomet. Počúvám. Tyhle ty dva taky, skrýjem nevím, proč běželi sem jak po šuci. Připraven. Organizace na dvě věci. Ano. Hoď tam další. Granát. To zní dobře. Jde se na to, potřebuju chvilku. Nemáme chvilku. Kokso, máme chvilky. Kolik potřebuješ, tě? Poslouchám, pane. Postarám se o to, pane. Rozumím. Tank první.
nepřítel. Kde zase? A ty jdou nahoru, ty jsou v pohodě. Pojď tank, tank, hlavně tank. Poslouchám, zaujímám pozici. Přímo rovně tady kolem starce se zásobama, ty brdo, to už nemá kam. Teda vybral jsem tak, říkám, že by tu bylo paliva. Ano, rozumím. A ještě pro jistotu, kdyby tu náhodou někdo byl. Ale dobrá, by se. Říkaj, on takhle takhle ano, ještě. Moudrá volba. Počuvám. Tuto to půjde. Vaše plány, pane? Hledám kryt. Poslouchám, pane. Čekám na rozkazy. Tady to půjde. Okay. Připravený, pane. Krejme si záda. Ano, rozumím. I s tankem. Dobrá, takže tady vlastně nic zle. Vážení, díky moc za čas. Cesta do Vladivostoku se krátí, už to vím na pár epizod. Bude se vám ještě stýskat, ale myslím si, že tam nás čeká ještě veliká jízdica. No ale dneska ten Blitzkrieg byl dobrý. Ale něco vylečíme, lékárničky máme, jaký to ten sto. Já si myslím, že si s tím asi dokážeme poradit, nebo respektive mužů a vojáků v plné zbroji a žen máme vela a dostatek. Díky moc ještě jednou za váš čas, určitě se budu těšit na další epizodu a zatím čus.